Ahoj všem, dnes mám pro vás skvělý vtip. Do realitky přijde pán, vypadá trošku slabomyslně a říká: Dobrý den. Já se ho ptám, co si přejete, pane? On mi říká: Já chci dům. Ale domy nejsou dnes levná záležitost, máte na něj peníze? On mi říká: Mám. A kolik máte peněz na dům? Já mám 100 milionů. To je docela velká suma. Jak jste k ním přišel? Vyhrál jsem je, říká. Tak to je dost slušný. Já vyhrát takovýhle peníze, tak mě asi klepne Pepka. On říká: Mě to jenom lízlo. Přeji vám hezký den.